co bych měla říct? Prej mám říct to, co chci. Můj táta dole na jeho ranč měl a chtěl, abych i já tam farmařil. Až mi jednou cestu skřížil starý Jim a průka do hlavy mi nasadil. Deska, kterou bych ráda věnovala především svým rodičům, který mě sebou brali trampovat, už když jsem byla v prenatálním stavu. A ráda bych ji věnovala všem autorům trampských písniček a autorům indiánských knížek, který jsem jako dítě četla. Abych se svých synů měl jen farmáře, abych se svých synů měl jen farmáře.